Týniště nad Orlicí. Příští stanice Petrovice nad Orlicí. Petrovice nad Orlicí.
Příští stanice Třebechovice pod Orlem. Třebechovice pod Orlem.
Příští stanice Plešno. Příští stanice Hradec Králové, Slezské Předměstí. Thank you.
Hradec Králové, Slezské předměstí. Příští stanice Hradec Králové zastávka. Hradec Králové zastávka. Příští stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Konečná stanice.
Hradec Králové, hlavní nádraží. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Vážení cestující, děkujeme vám za využití služeb Českých drah.